Romane, vítej na Vsetíně. Můžeš nám říct, jak celý ten tvůj přestup sem proběhl? Děkuji za přivítání. Proběhlo to asi tak, že jak jsem skončil v Pardubicích, tak nějakým způsobem ještě se řešila extraliga. Jestli mě Pardubice v podstatě někam předají, nebo jestli se nějak domluví, a nakonec teda jsem se trval tady ve Vsetíně, protože vlastně mě umožnili trénovat ze začátku tady, což jsem byl moc vděčný, a nakonec jsem tady, takže jsem rád. A jaká bude vaše osobní motivace na Vsetíně? Tak určitě pomoct co nejvíc a nejlépe k postupu, protože si myslím, že Vsetín určitě patří nahoru a já bych mu chtěl strašně moc pomoct, bylo by to fajn. Vsetín, jak moc pro vás je to známé či neznámé prostředí? Tak pro mě je to hodně známé prostředí, protože já jsem tady opravdu strávil v podstatě dětství. Já jsem tady jezdil na zápasy se dívat na otce, takže musím říct, že v dobrém slova smyslu se tady toho moc nezměnilo, za což jsem ráda a je to tady moc fajn, furt stejné. Už jste probírali s vedením nebo s trenérem, jaká bude vaše role v týmu? Tak zatím jenom tak nějak krátce mě bylo naznačeno, co a jak, ale samozřejmě si myslím, že se o tom budeme ještě bavit. Ale určitě v pomoc produktivitě si myslím, že bude můj hlavní úkol. Samozřejmě teď ta sezona pro mě byla taková v podstatě nejhorší, kterou jsem zatím měl, tak chci ukázat, že se to dá ještě nějakým způsobem vylepšit ten závěr, takže bych chtěl rád pomoct. Budí vás fanoušci už v sobotu v Havířově? Uvidí, ano. Když jste mluvil o svém taťkovi a o svém dětství tady, probírali jste spolu ten přesun na Vsetín, co vám poradil? Jo, tak my jsme to konzultovali, protože ta situace byla taková specifická letos opravdu a on mi to doporučil. Samozřejmě tady budou zápasy výborné, vždycky výborní diváci a já se na to strašně moc těším, takže on mi to jenom doporučil, ať tady jdu a zkusím se takzvaně oživit. Není to trochu úsměvné, že stejně jako váš otec i vy po 30 přicházíte na Vsetín do druhé nejvyšší soutěže? Musím říct, že to opravdu zmínil, že jsme se o tom bavili a když to řeknu, byl bych strašně rád, kdyby to bylo ve stejném scénáři, jak to bylo u něho, ale samozřejmě byla jiná doba a tak dále, ale je to pravda, že to je trošku takové úsměvné.